Kanada, vole. By to ještě bylo pro mě, vole. Pojď Montrealek nebo Otavička, vole. Ještě dokázali ocenit, vole, ten můj neosovětský styl, vole. Ale ty jsi nás nutil trénovat bez rukavic. Aby nám posunul práv bolest, už nás potom budou sekat přes ruce, vole. To v žádném případě chci okamžitě vyměnit. Karáň berou nebo klidně piča ústí, ale pod tímhle psychopaty nahrá nebudu. Máš tam slavistický srdce? No jo, mám tam slavistický srdce! Máš pochcený brusle, vole. Co je, vole?